Zahraj Kamily, no. O, Kamil. Countruje Kamila. Já myslím, že Pantheon dokonale countruje Kamila, dokonale. Já nevím, proč Kamil netuší nic, co by se mohlo dít. To je Kamil! Oh shit, no. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck, OK. Pozdrav Kamil. Pozdrav Kamil. A teď křič Kamil. Kamil. Whoop, spear. Oh shit, no. Okay. Na hlavu. Oh yeah. Kamil má o 3 levely míň, oh shit. Chudák Kamil. Tak zakrič aspoň trochu Kamil. Krič Kamil. OK. Oh fuck my life! Vystrali se na mě, no. A furt chodil po tom ostrově a řval Karle! Kurva! Spear! Ne! Fuck! Jsem spanikařil po tou turetou, jsem šlápl zase do hovna, no. Halo? Já bych začal hrát seriózně. Oni tam mají zase nějak... Jak je možný, že to tam vidí tu vardu? Mají za rohem další, nebo co? Hele, mám... Za 8 vteřin. Ještě chvíli hoň. 4... 3... No, come on, man. Já chci ještě killa, já chci 10. OK, jsem spokojen.